Good afternoon and welcome to Baku. This was the arena, if you think back to 2017, of one of the most eventful races of modern history, with controversy behind the safety car, last second overtakes, and a historic podium for Williams and for Lance Stroll. So let's find out what lies in store for us this year. It's time for the Azerbaijan Grand Prix. With 20 turns and a length of 3.7 miles, Baku City Circuit in the heart of the Azerbaijan capital is a real test of a driver's endurance, patience, and precision. 90-degree corners through Sector 1 lead into a tightening uphill sprint as we start to circle around the old city. Then a 1.4-mile chase flat out through Sector 3 towards the finish line. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Mercedes. We have a number of changes to the aerodynamic regulations this year, and the signs haven't looked good for them so far in terms of getting to grips with those changes. There are a few downcast looks within the team this weekend. I think they've been hit fairly hard by the new regs, but this is only the first step down a long road of development, and even if they don't maximise their points today, there are plenty more up for grabs this season. We're almost ready to go then. This is what the starting grid looks like for today's race. Sergio Perez will lead us away from pole position. And starting alongside in P2 is Sebastian Vettel. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Verstappen, Esteban Ocon, and Raikkonen, a Williams, Bottas, Magnussen, and Charles Leclerc, Sainz, Hamilton, Brendan Hartley, and Hülkenberg, Gasly, Ericsson, Lance Stroll and Stoffel Vandoorne, Alonso and Roman Grosjean starts from the back of the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u čtvrtého závodu třetí sezóny mé kariéry v F1 2018. Ve velké ceně Azerbajdžánu na městském okruhu Baku. Dnes takto z místa sedmého. Z toho position překvapivě Sergio Perez. A tady se mi nepovede stát, Bottas se pospěl předu. Už jsme tu chyba Triho. Slipstream dnes zkusím. A další kolize s Bottasem. Paní pět tam ale ujíží. Na poprvé se stál v historii tohle let's play někdo jiný než velká trojka jestli z Mercedesu, Ferrari a Red Bull. Je to, byl to se to pes, vás Indie, který pořád vede. Já poslal tu omlem přišel na dvojku. Jezdí o mě tak hned odlepení, by měla být ještě jednička. A aby to ještě nebylo málo, tak jedu už s druhým lajsem. Na 487 mile, první kolo. Přijde na standard a... Dám, držím baterie na low.
To je ten nejužší pasáž celé sezóny. Jen 7 metrů široká. Jistě. A teď už v dalším kole asi pojedu do boxu. O vysoké top speedy. A zajdu do boxu na konci tohoto kola. Opět spustím undercut. Tak vypadá to, že jsem dojel tu plní pětku. Dojel na čele stále Sergio Pérez. Teď jsem musel ubrat plyn a srovnat smyk. A zajíždí do boxu na konci tohoto kola. Caution, caution. The virtual safety car is out. Reduce speed and maintain a positive delta. A budeme upravovat křídlo. A mezi tím se vypadl Pierre Gasly. Pojďme se na něj podívat. Tady Brandon Hartley, kasutinový kolega, Astro, Ericsson, Grosjean, Alonso, Van Belna. Nikdo ho nevidí zatím. Jak asi stojí na startovní na cílové rovince. No a zase jsem jich podělat. Teď myslím, že dva skupinka už stíl do boxu, jestli to já už nemusím.
už se zbavili vozu Pierre Gaslyho, který je tak prvním postupujícím dnešního závodu. A v boxech celá hromada jezdců. To vím. Ten s tím na čele. Jedna Ferrari a Max Verstappen. Absolutně nejrychlejší druhý sektor. A v boxe je také multimutej Galenstroj, tam druhá vlna. A nejrychlejší kolo zároveň na 49.19. Je to 12.17 na plná, ta je! A studené pneumatiky. A díky němu DLS-ko. Ale Maxim sebe se rozhodně nezdává. A ostatí se. A teď ucpal. Mezi čtvrtou zatáčku. A s tou sebe si zase najel na mě. Vím, že to je zjezd, který se rozhodně nevzdává. Dalším podobným je Kevin Magnussen. Za chvíli si stále udržel první místo. Když jsi říkal poprvé, tak si myslím, že i já jsem získal pole position. Druhé sezóně během velké ceny Ruska. Tam je zbavá Williamsu. A za mnou jsou vlády pod Askemi Magnusem. Je tam jeden jezdec za uglu. To vidím na minimapce.
Proprio in appena stesso su una maledetta strato. Stejně jako 19. Max Verstappen na 18. jezdce v pořadí. Vlastovná cestová 11,3 sekundy. Počasí držím absolutně nejrychlejší první sektor, jenže pak jsem nezvládl tu šikanu. Další na Ricciarda 7,1 desetina sekundy. Ale samozřejmě bojuje. Tady bude za místě šestém. Jsem opět zmrl. Nebo na 4 kola. Budu muset nechat standard. A Ricciardo je před Vettelem. Otazník, vrátí se Vettel před Ricciarda. Tak ne. Není se táče zatím ne. Ale souboj mezi nimi pořád pokračuje. Tím pádem jsem se k němu přiblížil. A Vettel se vrací před Daniela Ricciarda. Tohle vím.
no, 6, 3, 3 a 5 se to zase nablíží. Na to návod robota se asi také sníží. Ty vole! Takže to je asi třetí flashback. Záběr jsem těch flashbacků použil víc. A Bottas už je čestně za mnou. Tak se zdí, sice lehký. Tak bude mi Bottas DRS-ko. Najížíme do předposledního kola. Ale ještě nemám jisté ani to páté místo. Byla se malá skupina za ní křídlo. Což je mnoho odpadení na mě. Opět skopené za ní křídlo, nebo za Valtteriho Bottase. Bota se zase cpe dopředu. Teď bude malé výhodnější stopou finský závodník. Stále jsem se před ním udržel. Stále jsem se srazil se zdí. Zájemná sebe mezi mnou a Valtterim Bottas přeji využít také Charles Leclerc a Kevin Magnussen. Zároveň dostal smyk. A poslední kolo závodu. Temperní ice má sice na tepovu 6,50%. Se na toto podívat.
Budeš tady, Buda za mě prostě najel. Roztočil mě a Charles Leclerc projel. Dneska jsme to se vás už dělali. Myslím, že to je asi můj nejnižší počet flashbacků. To jste vzali daleko, daleko líp. Myslím, že se to PS nikdy nestartoval v pole position, stejně jako celá Force India. A já jsem to šel páté místo. Získali pole position. Myslím, že to je první pole position této hry, co má Force India. Kam na čtvrté místě, co to chybělo na stupně vítězů? Can see them on their way out to the podium now. Force India have really come a long, long way in this sport, and what a special race this was to see them earn that top spot. Nevím, jaký si vypamatujete, že měl tady čekat pole position. Nebo si v první pozici řady startovali pouze Ferrari a Red Bulli a taky Mercedesy. A now I'd like to ask you, Anthony Davidson, who was your driver of the day? It's got to be Roman Grosjean. He was in another league for me today, really impressive. And here's how things are shaping up in the Constructors' Championship. Ferrari extend their lead at the top of the championship. Another team that will be satisfied with this Grand Prix is Sauber. Šestý Valtteri Bottas, sedmý Charles Leclerc, osmý Kevin Magnussen, devátý Carlos Sainz a Hamilton bere jeden bod. Mimo byli potom Lance Stroll, Romain Grosjean, Nico Hülkenberg, Esteban Ocon, Brandon Hartley, Marcus Ericsson, Fernando Alonso, Stoffel van Dorn, Max Verstappen a Pierre Gasly jediný, který to zíle nedojel. Cože, oni by se bude největší kolo závodu. Jezdí na 4519 a první dva vtíry, čili Sergio Pérez s Kimi Räikkönen, myslím, že je nejtěžší kolo. Takže na třetí nejtěžší kolo závodu, tady, kdyby se pořadí, Sergio Pérez se posunul na páté místo, já si držím stále příčku šestou, ale na sedmé se popadl z místa pátého, Valtteri Bottas, za ní Lewis Hamilton z 16 body, a v následní Esteban Ocon, Nico Hülkenberg, Charles Leclerc se posunul před Kevina Magnussena a Fernanda Alonsa. Lance Stroll teď je teď ten nejlepší, který nemá ani bod. Bez bodu stále Romain Grosjean, Marcus Ericsson a Stoffel van Dorn. A Force India je před Mercedesem a zaujdu před McLarenem.
Good day today. Tell us about your perspective. You really looked in control of your car out there. Your team must be thrilled. Zůstal ve Williamsu. To nechci komentovat, nechci nikoho nasrat. Well, thanks anyway. A v zase už jsem řekl, že to nemůžu volit. Tak. Uvěděl jsem, jak jen si srovali. Tak, jménem Kozřánovi. Rivalita. Splnění tím 1045 bodů. Dělám se 3 celkem. A jsme klen toho rozhodu a zaubr. Mají plnou reputaci se mnou. Tak. Excellent result today. Finishes like that will look good on Here we can adjust the terms of our proposal. The more ambitiously we set our targets, the more willing the team will be to give us better perks. We'll have a few chances to suggest a deal, but we need to be careful. If a proposed contract exceeds your value to the team, it will be rejected. Když to měl si takhle. Attempts will leave us stuck with the original offer. Když to takhle. They didn't like those terms. Let's try again. Konečně upgrade. Že stačí, že udělám 3. Kusím takhle. All right. That has been agreed. All that's left is to sign the paperwork. You'll be on this new deal from the next race weekend. Tak. A tady to vidíte, je se závod. S druhým jsem, ale na trénink ještě přepnu. I recommend we could go for something like this. To by mělo být podešlo všechno, rozhodíme se, jak to dopadlo. The new parts have arrived from the factory without it. We're fitted to the car in time for the next session. Tak, a teď už se s váma opravdu loučím. Děkuji, že jste se dívali. A zatím na shledanou.